já vás tam u dnešního videa a dneska tady pro vás mám další spotřebováno. Rozhodla jsem si v rámci Vlogmas udělat i spotřebováno z toho důvodu, že jsou Vánoce, uklízí se, tak je i potřeba vyhodit takovýhle věci, jako jsou právě starý produkty, které jsme vypotřebovali. Takže jdeme na to, ať to není nějak extra dlouhý. Tak, jdeme na to. První, co tady mám, naší klasiku, hlavně mojí klasiku, což je lak na vlasy. Už jsem to říkala xkrát, já mám hrozně ráda Taft. I když ani v jednom případě není tady ten Taft, který používám neustále, a to je takový ten fialovej, který mě hrozně voní, ale tohle to je nějaká zlatá verze Power. Je to teda taky mega strong, tohle to je Ultimate Strong, tohle je až 6. A já nemám nějaký extrémní pocit, že by v tom byl nějaký velký rozdíl. Ten Taft mě prostě funguje vždycky, já prostě hlavně potřebuji, aby mi tady to jako drželo ta patka a podobně. Takže chci, aby to mělo nějaký takovýhle efekt a to mi Taft splňuje, takže za mě Taft rozhodně dobrý. Další věc, která je zase spíš mamky záležitost, to je tenhle ten suchý šampon od Balej. Je to tady ta tmavá verze, oni mají i blondětou, ale mamka se ho kupuje neustále, teď už jí tam stojí zase nový balení, protože je s ním maximálně spokojená a nedá na něj dopustit. První tady mám Garnier a je to tenhle ten 72 hodin non-stop control, 45 stupňů, neměli byste se potit, i když budete na sahaře, no za mě tohle to vůbec nezabírá. Jediný co, tak mamka má ráda tuhle tu kuličkovou verzi, ten Garnier, ale sprayovej absolutně ne ani jedna, takže je tam asi ještě nějaká část a vyhazuju. Antiperspirant, který ale jsem si já hodně zamilovala a mám už několikátý balení, je Adidas. Jediný co, můžete si všimnout, že je rozdíl v té barvě těch víček. Tohle je světle růžová, tohle je tmavě růžová. Já jsem tenkrát to vzala automaticky, že prostě vidím růžovou, tak beru, ale tohle je 48 hodinový Control Ultra Protection a tohle je 6 v jednom. Anti-odor, anti-wellness, antibakteriál, extra freshness, anti-white marks and anti-load stains, takže proti těm žlutým skvrnám na bílém, proti bílém skvrnám na černým, svěží, antibakteriální při wellness, když děláte nebo když prostě cvičíte a abyste prostě nepáchli anti-odor. Cool and care, já v tom nevidím nějaký extrémní velký rozdíl, že bych si najednou řekla, hele, to je nějaký jako jiný antiperspirant, v žádném případě mě teda oba fungovaly dobře najednou, takže říkám, nemůžu jako porovnat tenhle lepší, tenhle horší. Oba mám ráda, prostě za mě růžovej Adidas, tenhle ten prostě jako jede a mám ho fakt ráda, takže už nekupuju teďka nic jiného. Další oblíbená dvojka, baleácká voda na čištění pleti a pěna z výtažky z Lotosu. A já mám tyhle ty pěny a tyhle ty vodičky nebo pleťový vody ráda prostě odbalej, ale spíš opravdu se musím přikonit k tomu, že jako radši mám asi tu růžovou. I co se týče vůně a přijde mi, že ta struktura prostě to je taková jiná. Mám tohle, to je v pohodě, úplně normál, nedělá mi to žádný problém, všecko OK, ale ta růžová mi asi sedí prostě nějakým způsobem víc. Dál tady mám odlakovač od Ebelinu z DMK, úplně super odlakovač, tam není co řešit, příznivá cena, pracuje tak, jak má, odlakuje i takový ty odporný třpitky, co jindy nejdou vůbec dolů, tak ten odlakovač to jako zvládne, taky ty fakt jako třpitky, které jako nedáte dolů a snažíte se a rvete to, co to jde, tak ebelinácký mi to vždycky jako odlakuje úplně v pohodě, i takový ty metalický, který docela jsou jako ostrý potom, když už to odlakováváte, tak taky, takže za mě tenhle ten úplně bohatě stačí, nepotřebuji vymýšlet za žádný jiný nebo kupovat si, potřebuji teďka ho dokoupit, protože nám došel. Věc, kterou si kupujeme neustále, za mě prostě nejlepší odličovač na oči, Balea dvoufázový odličovač, prostě stojí něco kolem 50 korun, jestli se nemýlím, oni ho podle mě docela dost zlevnili, není úplně mega mastný a super odlíčí ty oči, i projemný oči, který jako nemají rádi tyhle ty věci, tak úplně v pohodě, takže za mě úplně skvělej. Věc, která byla nejenom roztomilá, krásně voňavá, ale i docela dobře působila jako krém na ruce, je tato broskvička. Je to teda od korejské značky Bio Aqua. Já jsem si tenhle ten krém objednávala z AliExpressu nebo z nějakých těch stránek, kde tyhle těch věcí mají spoustu. Za prvý je to jako roztomilý balení a za druhý, když to teda otevřete, tak to vevnitř vypadá úplně takhle. Krásně, opravdu broskově to vonilo.
A musím říct, že ten krém nebyl vůbec špatný, byl takový trochu hutnější, ale já jsem ho moc ráda používala, měla jsem ho daný na nočním stolku, takže za mě milý zpestření a vypadá to prostě roztomile. Další korejská záležitost je tohleto vajíčko peelingový od značky Holika Holika. Já jsem si tohleto objednávala na korejská kosmetika.cz, takže na našich stránkách českých, a měla jsem to i vlastně s tím micím gelem na obličej, ten jsem teda spotřebovala rychlejš než ten peeling. Uvnitř máte teda také klasický jako vajíčko se žloutkem, je to teda moc hezky zase dělaný, na to prostě ta Ázie, oni jako umějí tady ty roztomilosti. Co se týče toho peelingu, tak já jsem už o něm tenkrát mluvila, že tam je zajímavý to, že vlastně vy si začnete jemným jako gelem mít obličej, který tím, jak vy to jako děláte potom obličej, roztíráte nebo pracujete s tím, tak vám zhrubne, jako hrubej, peelingovej. Je to vážně zajímavý. Jediný, co mě trošku jako vadil ten zápach, protože oni tvrdí, že tam jsou jako opravdu pravý nějaký speciální vajíčka tamhle z hor, nevím odkaď, ale jinak musím říct, že zase je to taky něco jiného. Ráda jsem to používala, takže za mě dobrý. Jako další tady mám krém na ruce, tenhle ten malej, ten je od Oriflame. My jsme tenkrát k Vánocům dostali takovou trojku, jestli se nepletu, kde byl právě tenhle ten brazilský oříšek, olivy, ty tady ještě mám, a třešně. Mně se na tom strašně líbí, hlavně to balení, že to je takhle malý, může to dát do kabelky, není to těžký, takže super. Já jsem ho používala moc ráda, zase byl takovej trošku hutnější, což já mám na ty ruce ráda, že nemám pocit, že si jako meju, jo, ne meju, ale mažu ruce jako vodovým něčím. Chci mít ten pocit, že to prostě něco jako na té ruce dělá, takže pokud na ně narazíte, tak si myslím, že od Oriflame se fakt povedle. Jako další věc tady mám a tuhle tu konžakovou houbičku prostě, určitě to znáte, je to taková ta houbička, kterou už namočíte, tak ona pěkně nabobtná a mé se s tím obličej. Já teda musím říct, že jsem si s ní teď jako měla fakt ráda ten obličej. Hlavně když jsem měla pocit, že mám jako zanešený a že tou houbičkou to tak jako pořádně vyčistím a odstraním takový ty jako nečistoty a odumřelou kůži a nevím co všecko. Takže opravdu moc ráda jsem ji používala, ale už začala být taková jetá, takže po nějaký době už jsem se jela to jako vyhodit, ale moc ráda bych si pořídila další, protože mám pocit, že to je zase taková jako jiná, lepší péče o tu pleť. Jestli se nepletu, tak by se měla dát sehnat v DMku, ale jinak podle mě na internetu už v jakýchkoliv nějakých jako drogerkových věcech nebo v té korejské kosmetice se dá rozhodně sehnat taky. Dál tady mám teda takovýhle pytličky, z těch extra nic moc neuvidíte, ale byly to teda koupilový bomby od Laše. Těm podle mě není jako co dodat, já jsem měla Monster Ball, Butter Bear, oby byly úplně skvělý, krásně vonily, je to taky prýma prostě relax tý vaně a myslím si, že to je taky jako super k tomu odpočinku, když jako se naložíte do vany a hodíte se tam něco takového pěkného, šumivého a barevného, což je úplně super. Tak, jako další, tady mám úplně jako mega pitlíku od těch odličovacích ubrousků. A jsou teda od Cionu, já už jsem je ukazovala trilionkrát prostě, ale vidíte, že je kupujeme neustále, vyhovujou a jsou z Lidlu, takže rozhodně na ně mrkněte. My bereme teda ty růžový, mají ještě modrý. Další věc, kterou jsem ukazala nedávno, je tato sůl do koupele, je to teda perník plus med a vanilka. Mně se na tom hlavně líbilo to, že to je jako vánoční, že jako vánoční atmosféra, naladím se, jako dám si to do koupele, do vany. Oni teda říkají, že by tam mělo být nějakých 4 až 5 polévkových žic, jestli se nepletu. Ono to akorát vyjde vlastně na ten pytlík, který v tom máte, takže jsem to vysypala do té vany celý. Co se týče vůně, když jsem tomu jako čuchala přes, nebo když tomu čucháte jako k té soli, bych se jako vyžvejkla, tak to voní moc hezky, opravdu krásná vánoční vůně, ale musím teda říct, že když to nasypete do té vany, tak ono vám to jako na oranžový tu vodu, to jo, lehoulince to má ten závan té vůně, ale jako nic třeba tak jako výrazný, jako třeba je od Laše ta bomba nebo podobně, ale zase to bylo něco jiného, takže jsem ráda, že jsem si ji koupila, stála asi 39 korun, ale jako ta vůně nic moc. Trošku mě mrzí, že jsem si nevzala od Bali kokosovou sůl do koupele. Ta možná by vonila jako víc, ale jinak pokud tyhle ty věci máte rádi, tak jsem ji kupovala v DMku. Dál tady mám plátinkovou masku, je to tady ta Animal Panda Tender Mask od Bio Aqui. Je úplně super, hlavně tyhle ty masky jsou teda mega, mega natucaný a hlavně je úplně jako skvělý, že vypadá jako panda, že jo? Takže prostě máte masku na oblečej a máte tam tenhle ten vzor, jste prostě panda a ještě vám to něco dělá, takže proč ne?
Jedeme dál, můj oblíbený šampon, pokud se stane problém a nějaký jiný šampon nám zkazí vlasy a vlasovou pokožku, tak Head & Shoulders prostě vždycky jako zachrání danou situaci. My kupujeme většinou asi spíš ten jako citrusový, samozřejmě mají různý druhy, ale tohle je věc, která když prostě jsou lupy, tak podle mě pomůže. Jako další tady mám zase plátínkovou masku, tentokrát je to tady ta černá s aktivním uhlím od Balei. Ta byla teda úplně černočerná, samozřejmě vypadalo to hodně zvláštně na tom obličeji, ale já mám ty plátínkové masky ráda, takže za mě jako dobrý, byla taky pěkně nacucaná, měla jsem potom takovou jako jemnou vyhlazenou pleť, i když já mám pocit, že prostě po jakýkoliv této masce mám vždycky takovou jako napapanou pleť, ale to je asi spíš dobře než naopak, kdyby to bylo, takže za mě dobrý. Dál tady mám tuhletu korejskou masku Silk Mask, ta teda byla jako echt nacucená, to musím říct, že mi to bylo možná až trochu jako nepříjemný, protože opravdu jako měla jsem pocit, že to jako kape z té masky, protože to bylo fakt jako hodně, hodně nacucený, ale zase aspoň jako lepší, než kdyby to bylo mega suchý, že jo, nic tam nebylo. Zase jako dobrá maska, neřeknu vám značku, tady je prostě mask, Silk Mask. Nic extra samý, jenom pak už znaky, takže víc toho nevyčtu, ale jo. Věc, která za mě rozhodně ne, je tahle hrůza, kterou já už jsem si dala do pytlíku, abych to vyhodila. Je to taky Balea, je to taky vlastně ta pleťová maska a slupovací, vlastně černá s aktivním uhlím. Takhle vypadá, určitě jste na ní narazili. Bože Kriste, to bylo šílený. Takže já jsem to teda nanesla na ten obličej s tím, že má to vlastně uschnout, vy byste to měli jako sloupnout. To, co je v tom jednom pytlíčku, vám vlastně absolutně nestačí na to, aby to udělalo nějakou vrstvu, kterou byste mohli sloupnout. To je jako první error. Přitom by to mělo fungovat tak, že použijete jednu, použijete druhou většinou. Druhá věc, tím, že to jako nezaschlo, tak jsem hlavně měla pocit, jak kdybych byla zástupce ropného průmyslu, protože to černý bylo opravdu takový jako nepříjemný na tom obličeji, divně to smrdělo a víte, jak to šlo blbě jako dolů, když to nezaschne, to bylo hrozný, to je jak kdyby mi někdo rozplácnul na ksich flabra prostě černýho, jako tohle za mě rozhodně ne, dalo mi to velkou jako štaci, velký problém, než jsem to vůbec jako z toho obličeje dostala. Jsem se jako bála, aby mi to tam jako nezůstalo, když to neuschlo. A vyhazuju to, protože s tím nechci mít nic společného. Věc, o který už jsem určitě mluvila, jsou tyhle ty pásky vlastně přes nos na černý tečky. Je to zase s aktivním černým uhlím, stejná ta řada. Já už jsem o tom mluvila. S tím, že jsem říkala, že to je úplně jako totálně na prd. Nevím jako co se stalo, zbyl mi tady jeden jediný proužek, měla jsem zrovna jako náladu jako čistící, říkám tak fajn, dám tomu poslední šanci, navlhčila jsem nos, nalepila a světe div se, ono to jako něco dělalo, takže já to asi nechápu, že ty dva předtím, že tam jsou tři, ty dva předtím jako hrůza, říkám to vůbec nic nedělá a tenhle ten třetí prostě jo, úplně jsem tam viděla prostě jako vytahaný nějaký tyhle ty hegeše na tom a prostě to pracovalo, takže já tomu dám asi ještě šanci, protože to nestálo moc korun, že jo, prostě Balea klasika, ale jako naposledy opravdu jako za mě dobrý, takže pokud by takhle to mělo pracovat dál, tak určitě jo. Dál tady mám tenhle ten malej miniaturku Balea krému na ruce s ureou. Já jsem tenhle ten krém měla v loňském adventním kalendáři a vozila jsem ho sebou na dovču a opravdu je úplně skvělý. Já se musím podívat, jestli třeba Balea ho jako klasicky nemá, protože většinou ty krémy s tou ureou bývají hodně dobrý, takže za mě tohle to bylo hodně fajn. Věc, která je rozhodně fajn a pokaždý až vždycky, je tenhle ten můj milovaný make-up Mousse Essence 01 matnej, používám neustále, používám furt XT balení, takže jo. Dál mám tady kamufláž, ale ne Catrice, ale od Essence, já si teďka kupuju tuhletu Essence kamufláž a musím říct, že jsem s ní spokojená. Úplně jsem tak nějak jako zapomněla na tu Catrice a za mě jo, kupuju si 10 nude a prostě funguje úplně skvěle na ty moje modrozelený kruhy pod očima, úplně paráda. Další úplně jako historická věc dneska je tady tahle rtěnka, já už jsem o ní mluvila xkrát. Tohle je moje první červená rtěnka od Rimmelu. Vidíte už, jak vypadá. Já mám tuhle rtěnku snad ještě z dob gymnázia, což už je nějaký pátek. Je to teda Berry Queen 400 a já jsem ji naprosto milovala, ale už jako se nedá používat, už je hodně stará, nic moc tam není a nebudu to riskovat, takže bye bye, jdeš do koše.
Dál tady mám balzámy na pusu, mám tady takovouhle čtveřici. První je tenhle ten Astrid balzám Narty Pearl and Shine. On jako není špatný, ale mě prostě vadí tam to Pearl and Shine. Prostě to růžová perleť nechává takový divný filtr na puse a není to ono. Balzám, který mám hodně oblíbený, je tenhle ten fialovej, který teda už vypadá šíleně, ale intenziv balea úplně klasika, takovej ten žlutej uvnitř. Takhle vypadá. Pečující za mě určitě jo. Pokud chcete mít nějakou special vůni, tak je to tenhle ten zelený, tohle je meloun. Krásně, krásně voněl, ale už jsem u konce, ale co se týče péče, není to tak dobrý jako ten fialový baleácký. Poslední, tenhle ten jsem si kupovala tenkrát v Německu, je to Labello Nude Care and Color, který vlastně uvnitř měl takhle jakoby tu pečující tečku plus ta hnědá část měla leonce jako obarvit trty. Neviděla jsem nějaký extra jako výhody v tom ovarování nebo něco takového, protože když si to patlám, tak to jako jdu pořádně doma. A jako nebyl špatný, ale říkám, mně stačí klidně i ta balea. Tak, dál. Úžasná věc mezi sprcháčema. Tlenochodí kolekce. Já jsem po ní strašně toužila a přivezli mi ji z Německa. Já jsem si ji pak ještě v Německu taky kupovala. Tenhle ten úžasný sprcháč. Hrozně blbě se to schánělo. U nás v Ústí vůbec jsem neměla šanci. Tam jediný, co jsem viděla, tak byly vlastně ty odličovací tampony velký. Ale jsem moc ráda, že jsem ho měla. Byla to taková sladěhoulinka, opravdu hodně sladká, jako až vykačková vůně, ale prostě ten lenochod. Ten lenochod je prostě legendární, takže jsem moc ráda, že jsem ho mohla vyzkoušet. Další, tohle to byla limitka, guava a růže, moc hezká vůně. Na to, že já růže moc nemusím, takhle jako v různých parfumovaných věcech, tak tohleto s tím ovocíčkem tropickým to nemělo chybu, takže za mě taky super. Věc, která byla taky super a kterou jsem vyzkoušela snad poprvé, byla tady ta Alverde Champon Bio Malve, bylo to teda ostružiny, a nějaký květy, teďka nevím přesně jaký, ano, sléz a ostružina, všechno samozřejmě bio, krásně, krásně to voní po těch ostružinách a opravdu nebyl to špatný šampon, ale za nás se to nedá používat jako dlouhodobě, nevyhovovalo nám to tak jako jiný šampony a teď momentálně mám úplně jako jinýho šamponového favorita, tak doufám, že mu to vydrží. Takže ale samozřejmě pokud máte ty bio Alverde věci rádi, tak nebyl špatný. Sprkáč, ze kterého jsem totálně učurávala, protože naprosto úžasně vonil a textura byla neskutečná, je tenhle. Pokud milujete kokos a krémový sprcháče, tak tohle ta věc je naprostá bomba. Je to Coconut Joy Body Butter Cream Douche. Opravdu nejhustší sprcháč, jaký jsem kdy zažila. Úžasnou kokosovou vůní, jako prostě nemá to chybu. My jsme ho kupovali v Německu, ale už jsem ho viděla. Viděla jsem ho i tady normálně v drogerkách, takže to je prostě pecka. Za mě skvělý sprcháč, rozhodně doporučuju. Tak věc, kterou jsem taky naprosto si zamilovala, je tenhle ten bronzer od V7, je to teda Honolulu, který uvnitř teda už vypadá úplně, no, šílený. Šílený, už jsem ho úplně dodělala, začal se jako drolit, ale naprosto skvělý, mě úplně super je vyhovoval, stál pár korun, kupovala jsem ho na dekorativce. Je to odstín, teď ani Honolulu bronzer, prostě jeden, oni tam mají pak různý typy. Ale tohle to je vážně jako pecka, takže za mě super bronzer. Momentálně teďka mám náhradu od Makeup Revolution, že jsem si koupila takový bronzer, vypadá jako pudru, ukazovala jsem ho určitě v nějakých nákupech nebo oblíbencích nebo něčem. A barevně mi úplně sedí skoro stejně jako tohle, takže dobrý, ale V7 tohle se hodně povedlo. Tak, pak tady mám takovouhle rtěnku, která už taky vypadá úplně tragicky, je od Claire's z Prahy, z takový tý bižutérie, kosmetika, nevím čeho všeho možného. Byla to úžasná pinková a opravdu jsem se divila, co tahle rtěnka jako zvládla, jak pigmentem, tak prostě i výdrží, takže za mě úplně skvělá růžová. A mrzí mě, že už je takováhle jako jeta a už se nedá jako vysouvat, zasouvat nic, ale musím si ji už zbavit. Tak, jako další tady mám od Avonu takový tenhle ten jakoby rádoby perleťový balzámek, který má takový ty různý odlesky. Ale co se týče jako balzámu, tak nic moc extra. A ta perleťová mě vždycky baví jenom chvilku, takže už.
Věc, která mě ale hodně baví, je Trendy Dub, tenhle ta řasenka na obočí, už jste taky viděli xkrát u mě, kupuju si 0,10, je to naprosto skvělý, já si obočí nedělám ničím jiným než tady tou řasenčičkou, jak můžete vidět, a za mě super, takže rozhodně parádní věc na obočí. Tak, pak tady mám fixy na oči a já se o nich nebudu nějak extra rozmlouvat, protože PS Love z Primarku, tyhle ty tušky byly dřív úplně super, ale někdo asi změnil prostě texturu, zpracování a nic moc, už teďka. Pak tady mám od Essence, mě se tenkrát povedlo koupit takovou zajímavost a když se kouknete na ten hrot, tak on tam má takový tři čárky, takže to dělá prostě jako tři čáry vedle sebe. A pak tady mám klasickou Essence Superfine Eyeliner Pen. Jako není to špatný, ale není to extra dobrý, já furt scháním nějakou jinou, teďka mám zárusk na Rimmelácký fix anebo od NYXu, tak uvidíme, který to určitě přebije. Další už úplně tragický chudinky jsou tyhle ty stíny, já jsem tenkrát dostala z Německa takovou speciální kazetu, kde byly koupilo spoustu stínů, artěnek a byly tam právě takovýhle jako stíny vždycky po čtyřech. A v různých jako barevných variantách. Já jsem to neuvěřitelně používala, ale už vidíte, že prostě tady ta chudinka už mizí a to je poslední, co z toho já mám. Takže nebylo to vůbec špatný, byl to taky speciální jako set kosmetický, třeba pro začátečníky nebo tak. Tak a poslední, tady mám tohleto máslíčko, tady tu jumbo tušku od Astoru, vidíte, že už to úplně jako ošoupaný. Ani tady není odstín, který bych vám řekla, je to takováhle prostě světle růžová, jako můžete vidět. A já mám ty máslička ráda, ale tohle to byla taková ta jako lesklá verze, která moc nedržela, takže za mě tady ta nic moc, já mám ráda ty matný. Tak, ještě jsem tady našla něco od Avonu, jsou to tyhle ty tři věci. První je teda takováhle růžová jumbo tuška, která už je taky chudinka, úplně je ta. Tady ty jumbo tušky nejsou úplně špatný, oni mají v sobě jako spoustu takových jemňoukých třpitek, ale nějak extra to nedrží, takže tohle to nic moc extrémního. A věc, která se podle mě za mě vůbec nepovedla, jsou tyhle ty fixy Ultra Color Lip Tint Pen na rty, které je to prostě takovýhle jako fix, jak můžete vidět na pusu, ale jako ten fix vůbec podle mě jako nekreslí, jo, měli jsme tady růžový a tmavě červený a tohle taky ne. Tak a to už je úplně všechno, já jsem tady vybrala celý ten plný košík ještě mimo toho, takže s radostí už teďka zase můžu tohle všechno vyhodit a určitě mi dejte vědět, co nejvíc jste asi za tenhle ten rok z kosmetiky spotřebovali vy. Mě by to hodně zajímalo, podle mě u nás vedou ty prázdné sáčky od sienských ubrousků, protože jinak nevím co. A můj make-up teda, ten taky jako jede ve velkým. Takže mi určitě dejte vědět, co jste nejvíc potřebovali vy. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neodbíráte a já se na vás budu těšit zase zítra u dalšího vlogmas videa. Mějte se hezky, ahoj!